Hej, Koline, pojď už, teď to nemá cenu. Ještě to zkusíme. Kůli zatlouká pevná ruka, hůra je měkká, ještě hloub. Ve starém domě nám se napuká, nového třeba je ke slouku sloup. Tak takhle nějak to vzniklo. Osadu na Labi ničili povodně a záplavy tak často, že už se na to nemohl koukat ani král. Hej, mám pro vás lepší místo. No, co je na to? Jo, na pahorek nedosáhne voda. U ostrovu budou ryby. Jirkinen vid překročit řeka. A přesně tady postavíte město. Naplánované, vyměřené a s nejpevnějšími hradbami široko daleko. A jmenovat se bude Kolín. Výše si stavíme domy a stavení, řekou ať přátelství vrátí se nám. Nesmíme polevit, i když jsme znavení, a na městem vyroste kamenný chrám. Tenhle chrám svatého Bartoloměje je opravdu klasa. Kolín. No, samotný název pochází buď ze středověkého jména Kolimír, nebo od slova koliti, což znamená zatloukati kůli. A nebo sem přišel název s německými osadníky z oblasti Kolína nad Rýnchy? Těžko říct, jak to tehda bylo. Hele! Hello? Otevřete! Ano, L. L jako Lucemburg. Přímo Jan Lucemburský. Švanda byla, když kolíňáci budoucího krále nepustili za své pevné hradby. To byl pořádný průšvih. Však také museli tuhle velkolepou ostudu složitě urovnávat. No ale vyplatilo se. Svára netrval dlouho a město začalo dokonce získávat nová práva a výsady. A bohatlo. Ubran, zaplať městu! Přes most, kup si cestu! Změní dřevo! Ryby slané! Pivo teče proudem! Zalžeš-li před soudem! Poprátka ti hrdlo stáhne! Kdo práva má, ten je bohatý, bez záplat nosívá kalhoty. Sypou se penízky králů vděk, povolit můžeme opasek. Vystřízlivění však přišlo záhy. Když přitáhla husická vojska a došlo na lámání chleba, město se vzdalo dobrovolně. Husité za odměnu vyplenili dominikánský klášter a děkana Hinka z Hronova i s 6 kněžími upálili. Po husických válkách král daruje město Kolín prohnanému diplomatu Bedřichovi ze Strážnice a ten, aby si jej pohlídal, buduje svůj hrádek přímo vedle kolínských hradeb. Jenže to se kolínským pranic nelíbilo. No, tyhle cenice mezi městem a Bedřichovým hrádkem trvaly skoro 300 let. Za zmínku stojí také židovská komunita, která je v 16. století druhá nejvýznamnější v českých zemích. V čele se synem rabiho Léva Bekalelem a dalšími učenci. V 17. století město vydrancovali Švédové a Sasové.
No a dokonce i vlastní domácí císařské vojsko. A aby toho nebylo málo, další škody napáchaly morové rány. O vliv se netahaly jen města a panství, ale i celé státy. V jedné z nejdůležitějších bitev sedmileté války se u Kolína proti sobě postavilo 32 tisíc pruských a 44 tisíc habsburských vojáků. Po bitvě zůstalo na pláních kolem Kolína 23 tisíc mrtvých, raněných či zajatých. Což bylo, považte, celých 6 Kolínů. Kolíne, Kolíne, na pěkné rovině, nejeden mládenec, nejeden mládenec u tebe zahyne. Hele, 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 vidíte? Ne? No tak znova, zpět. Koukejte! Od tohohle malého smotku z bambitky vzplálo úplně celé město. Při největším požáru v dějinách dokonce z chrámu spadl zvon a rozlomil se na kusy. Stavba železnice přináší velikou změnu, ale tou správnou jiskrou je doba národního obrození. A že to byla jízda. Myšlenky na svobodu, demokracii a vlastenectví se objevily všude. Vzniká tělocvičná jednota Sokol, která se stává hybnou silou společenského života. Jak ti chlapci cvičí? Tak co, Franto, zase pochod? Jasně, z našich lidovek. Franto, ale to je valčík, na 3 doby. Neva, udělám z toho polku na 2. Vlastenectví má synku přednost. A raz, 2. S koncem monarchie se rozvíjí průmysl a Kolín získává novou přezdívku. Český Manchester. Ale pozor, Kolín je také centrem kulturním, což mají na svědomí především umělci z klubu mladých. Rikr, Funke, Mazuch a další. Pro početnou židovskou komunitu je druhá světová válka neštěstím. Židé jsou z Kolína kompletně deportováni a z více než 500 osob jich přežije jen 69. Jo, tři králové. Odbojová protinacistická skupina. Jenže roku 42 se nedožil ani poslední z nich. Kolíňák Václav Morálek. Krvavá doba se proměnila v rudou. Komunismus, socialismus, šeť. Naštěstí tuhle šeť svojí fotografickou poezií prosvětloval Josef Sudek. Čerstvý vítr přináší až listopad 89. Ve stejném roce se centrum Kolína stává městskou památkovou rezervací, protože i po všech těch staletích je to centrum neobyčejně dochované.
nám i budoucím. A Kolín trvá a začíná psát svoji novodobou historii. Voda stále řekou se valí, co další časy přinesou nám. Víme už dávno, že nejsme malí a hrdě dál stojí nad řekou chrám.